Vždycky, tak co si dáme ještě? Děkuji. White Christmas, já to neznám. Já jsem to nahrával s Gotem sice na desku, ale já tu písničku neznám. Čau. Jo, řekne jo. Jo. Já to podržím, ty to otevřu. Děkuji. Tak to nějakou poslední, ale to by stačilo, ne? Jsme hráli, jo. Tak já teda zahraju tady Hance na přání. Je to neslušnost. Minimálně neslušnost. Úplně to zazděli oni tomu národní. Já slyším jenom na jednu ucho, ale slyším. Od Kaji nic není, od Kaji nic nesložil nikdy. No, tak nemůžeš něco chtít od člověka, který nic nesložil. Ale text ti nějaký napsal, že? Nesložil hudbu nebo texty? Hudbu nesložil. Ale tak dobře, zahraju ti jednoho Kaji. Thank you.
to bylo? Cirkus Humberto. Cirkus Humberto. Já už jsem se vzpomněla. Pojďte. Už to metalí, no. Tak ti to tak to záleží. Jo. Já to neumím. Nemám čím, ale to je na mě kašlou, víš? Člověk si donese vlastní a ještě mu to nenalejvá. No. Tak na zdraví. Na zdraví.